Den číslo 5? Jo, 5. Tak, co vyvedl Efra? Je tu rožno asi, jo? Nic, aha. Tak dneska nic. Co udělá? Ježišmarja. Je, on to proměnil asi v kinder. Že to miminko bylo uvět k té vajíčku. Jo? Ne. Myslíš, jo. Ježiš, oni to tady točí, jo? Miminko ho tu točí. Miminka koník. No dívej, co ti tam vyvedlo, vidíš to? Dívej, no vem to, vem ten talíř celý, to vidí. Když to ukážeš. Tada! Elfí kouzlo. Dívej, počkej. Tady máš ty čokoládku, víš o tom? Jiný vajíčku, kinder. Jo, Miko se strašně těší na kalendář. To fakt udělal sám. No tak zkus se zeptat zase. To udělal sám. Je. No vem si. Takže přejeme krásný den. Dneska je pondělí. Mikuláš, ne Mikuláš jako jedničky, ale Mikuláš. Je venku škaredě, ale už je ve školce. A jak už jsem řekla, dneska k nám přijde, že? Mikuláš, čert a andílek. A absolutně takhle dopoledne ne to. No. Vypadá něco mám v plánu, asi taková klasika. Mám naložené maso na řízky. Ať je takové vláčené, jako je fajné, tak si to nakládám v Miku. Mamku, můžu. Počkej chvíličku, už ti to podám. No, pak chci udělat těsto na perníky, protože se... Jo, můžeš. Protože jsem holkám si byla, že... No, takže jdu lopat pomeranč, pak teda povídám. A je dobrý pomeranč? Chutná ti? Chutná ti více... Budem pec. Chutná ti více pomeranč nebo mandarinky? Co je lepší? Tata. Pomeranč, no. Andělička se snad nebojíš, ne? Půjdeš k babi, ať si tě teď natočím? Pojď, babičko, pojď. Co myslíte, máme volat ty čerty? No, ale ukázat by se mohli. No, nechulíte. Čerty, ale tam jsou hodné holčičky, tak pojďte. Tak jenom ukázat, no. Jo, nalíjať ho, pojď se podívat, že tu je. Nedívej si to. Jo, vás máme napsané. Tak, co, koho tady máme, Mikuláši, podívej. Oni tady jenom budou vstát a nic nebudou dělat. Já jsem ti říkala, že andílek tě ochránila. Oni vypadají jenom takový strašidelný. Něco zlobili, tak tam skončili, ale tak, koho tady máme, Laurinko? Laurinko. Dívej, my tady máme, aby něco napsané. Kdyby já tady mám napsané, že hezky pomáháš a učíš samou různé věci. No vidíš to. Ne. A hezky vyrábí Laurinka a kreslí krásně. No vidíš to, že tě vidíš. A taky se od minulého roku zlepšila v jídle. Tak rýpává. Že Laurinko? To my tě musíme moc pochválit. No ale tady večer. Čete, ticho. Máme tady, ale že si nechci štítit zuby, Laurin. Já jsem ti to říkala. Ticho, čertky. Já mám tady vlasy. Já mám vlasy, jak má čertky. A nechce uklízet pokojíček. No, to je to nejhorší. Já si myslím, že Laurinka, když si bude pěkně uklízet ten pokojíček, tak si zaslouží nějakou odměnu, že? A čertky budou potichu a vůbec se jich nemusíš bát, Laurin, ano? Budeš už uklízet dalý pokoj? Jo, já si myslím, že jo, že? Já si myslím, že to nemám.
správně. Já nejdu jak tu kapuličku, ale za ní Tak řekni mi k Miku. Slyšíš? Málo, pápa je umíněna. Budeš vypadat jako čer? No, ale stále. A chceš vypadat jako čer? Nechce, že? Anděliček taky něco dá. Nějaké dobrodky, protože jsi hodná holčička. Děkuju, Anděličku. Tady jsem to. Děkuju, Anděličku. Tak, dobrý. Tak čerpím jsou prý, holky. A řekneš taky nějakou vlastní vlastničku. Já ještě neumí pořádně ani mluvit. Příští rok. Lauri, ale musíš už jako na oklízek. Lali, a můžu si tě vyfotit s Andělkem a Mikulášem? Pojď. A dívej, co tam ještě holky nechali. Ještě tady plno toho nechali. Je to ty brďo, ale toho vám teda nechali hodně. Ty fakt ani jedno uhlí, ani kousíček tam. No vidíš to, že se... Ježiš, taky vloček, no tak to je super, úplně taky vloček. Vidíš to, vidíš, já on to říkal. Je Aminka též na vymalování. Ale prosím, že to se sebe nepoměří. No vidíš to. Tak unu te... No on věděl, že... Andílek. Ty kuloš teda. Ne, máme stejnou lali. Ty brdy, tak máte radost holky? Jo, líbí se vám to? No, to je dobře. Yeah. Laurinka říkala, že to bylo letos, že to bylo lepší, že? Než minulý. No tak, když se spolepšilo, akorát si slyšela. Dneska to je lepší. Jo, je to lepší dneska? No, oni mi tam venku říkali, Lari. Lepší je melou, melou, melou. Tak si bude melou, no, tak se obdivněte. Tady máš, jo? Tady je melou. A víš co ale říkali o tom pokojíčku? Uklízet pokojík, čistit zuby, česat vlasy. A neprovokovat. Jo? No. Budeš si to pamatovat. Tak co čert, jaký byl? Bala se zhodně? Mouku. Bala se zhodně? Bala se zhodně? A ty, no, no, a ty jsi se totiž bala? Bala ses? Jo. A tak co ti řekl, co musíš? Počkejte. Mouku, jde tak do filku. No, aha. Tak. Oh my god. No, co to je? No, to je, já jsem Laurinci říkala, protože Lali mi nechtěla věřit, že si myslela, že to je všechno v pohodě, ale čert vzal a tak mi jenom vyhodil číslo, on mi ho tam, jak jsem šla zavřít ty dveře, tak on to vzala, že tam mám číslo a že ono se objeví, když začnete zlobit, aha, že pak můžu volat. No, ty ještě moc ne, ty jsi ještě primála, čunča. No, ty jsi ještě malá čunča, ale ty, jestli nebudeš uklízet pokoj, jestli si nebudeš ti čistit zuby. Je to úplně tak blízko, kdyby to aby se uvidí? No, to vidí prý jenom dospělí, to nevidí děti. A ukážeš by to pak? No, tak. Kdyby, vyzkoušej by to. Ty to uvidíš taky, jak budeš dospěla, budeš mít svoje děti. Tak to uvidíš taky, pak to číslo. No, tak si tam asi zavolá nějakému Luciferovi, ale tak ty už si budeš čistit zuby, že a česat vlasy pořádně. Počkej, Minko. A uklízet pokojík. Budeš, je? A perníky. Půjdem bez perníky. A perníky. Ale bylo to v pohodě, počkej, ne? Počkej, drž to, Eli, no, vůbec nehubí. No,
Ale bylo to v pohodě, holky, ne? No, držím. Ale bylo to v pohodě, ne? Jo, a počkej, počkej. Tak utíkej pro hřeben a ten čas odvlasí. Jo, počkej, to řeknu. Ježi, já jsem ztratil to číslo. Oho. Je to zpěla. Miku, mik z babi. Zbrečila električku toho. A všichni tam tančili. Miku, mik. Aha, i čert tam tančil, že? Tak. Mikuláš. Přišel s čertem na guláš. Ale andílka byla to hezky. Andílek je prostě andílek, no. Ale já miluji andílka. Au, au, au. My jsme ani nevěděli, že se Miku mi písničku, tak zpívej. Mik, Miku. Mik, Miku, Mik, Miku. Přinesl nám na guláš zimní čas. Ty jsi mohla zaspívat a já na tebe prý. Ona neumí ještě ani moc mluvit a ona tady tak krásně zpívá. Zaspíš mi to ještě? No to jo, ale no. Ale čerky to všichni tleskají. To by wow! Ještě mík, míku, zaspíš ještě jednou. Ale ona to je hezky to zpívá. Ale to je jedno, ale krásně to zpívá. Ještě má miminko. No právě. Nemá ještě ani 2,5 roku. Na guláš. Počkej, Saminko, to musíš se dívat trošičku, jo? Tak. No a zatlač. Jsem zvědavá, jaké budou. Je takový stromeček a takový sněhuláček. No, tak. Tady dáme, že máme skoro plný plech. A chtěl jsem udělat aspoň, že bychom udělali 3-4 plechy. Takže půjdu dělat zase těsto. Chodí to krásně. Tak. A tady milovnice a perničku. Co se těší na perničky, že? No tak Lali, musíš trošku opatrně, ale. Nebo je to tak. Ne? Zatlač do toho více. Tlačíme, no ne, ne, zase do toho nervy úplně. Můžu sáky toto? Chceš pak valet? Tak proč valet ty, jo? Já teďka zkouším jiný telefon, možná se vám budou měnit kvality zvuku, kvality obrazu. Je to Samsung, ale nevím jak dále, je to nějaký ten z těch lepších Samsungů. Tak jsem zvědavá na obraz. A je super, že se teda při točení otočit a můžu mluvit hned takhle. A nemusím to stopovat, no. A nebo předávat ruku, no. Takže první varka vytáhnutá, tady ten se mi malinko připekl. Dívám se, že je to hned úplně měkonké, když se fakt měkouče, buď se mi to měla nechat trošičku díl. Nebo uvidíme, no. Nechci dělat další varku nebo další těsto, dokud to nevyzkoušíme. Takže počkáme trošku, jak to vychladne. A ti nebudu břicholali. A Salminka, ta tady válí. Ta tu válí. Co pak? Ty už máš chuť, že na první. Už to je době. Tak zdobíme, tady jich máme pár. Nás to byla Lali chtěla barči do školky a já už se dovrnu na druhé těsto. No. Ale musím koupit těch naplnit teda více, no. Nebo si udělat polevu, ale spíš si ty naplníš, protože holky by ten saček protrhli hned. Mám. No to tam zdobíš. Ej, ty to, aha, ty to do toho tlačíš, to nemůžeš tak tlačit, to musíš tlačit do té naplněné, do toho perníku. Aha, možná to je abstraktní. Pips. Tak, druhé těsto, to už máme ze dvou dávek, když máme udělané. A ti zase nebolí břicho, pak. No, ty jsi prostě perníkařka. Perní troška, aha. Z toho, no jasně, z té jedné dávky máme tady toto. Jsme si tak nastopili chvilkama. A teď budeme mít jenom do té dózy. Ale bordel úplně všude, že holky? Bordel úplně všude. Ale tak, to nevadí. Pouklízíme.
No a tak jsme si včera říkali, my jsme se tak včera bavili, pokud jsem to nenatočil, tak to natočím teď, že by nás strašně zajímalo, jaká věková kategorie nasleduje, protože už je tady, se dívám, 737 lidí teď, k dnešnímu dni, takže by mě to zajímalo, jestli třeba, tam ono mi to statistiky ukazují mužena, ukazují mi to i různé ty věkové kategorie, ale nemyslím si, že to je úplně pravda, takže jestli mi třeba někdo napíše kategorii, já nevím, já vím, že mi potom vůbec nic není, ale takovou tu třeba věkovou v rozmezí, já nevím, dejme tomu nula, no, děti asi psát nebudou, že? Nebo kdyby chtěli, klidně můžu, 0 až 10, třeba 10 až 20, 20 až 30, 30 až 40 a tak. No, tak byste byli hodní. No, to je jenom tak pro svoji zajímavost. Ať třeba člověk může přizpůsobit trošku i ten obsah tomu a tak. Tak budete hodní. Tak já už teda si ukončím, protože jsem taková celá unavená. Teď tady už jsem u počítače a budu stříhat, ale už mi byly i celkem oči, takže tak něco zkusím trochu a pak jdu spát. Marcel ještě není doma, měli to fakt hodně, takže si myslím, že a je 10 hodin, měli to fakt strašně hodně, no a jsem zvědavá teda, v kolik vůbec přijde, jak jsme bude z toho do práce a jsem zvědavá i na sebe, no. Je toho dneska na mě moc. Velkova. Takže já se s váma loučím a zítra se budu těšit do dalšího videa. Ahoj.